Juliane, dobré ráno, už musíš vstávat, dneska je první školní den po prázdninách. Oh, už teď? Ale dobře, já teda vstanu. A určitě se všem po mně stejskalo a bude tam velká párty ve škole. A dneska pojedu na skateboardu do školy. O, oh, o, oh, o, oh, Juliane. Na skateboardu určitě teda ne, tady se pravidla nezměnily. Ahoj, Juliane, už jsi zase do školy? Určitě se tam propásl spoustu. A nikomu se nestýskalo. No tak to určitě ne. Určitě budou hned mít žáci proti učitelům. Ne, určitě na tebe všichni zapomněli, Juliáne A tak se to teda užij. Hanko, nic takového neříkej, to je teda pěkně hnusný. A oh, jenom co tady je, Juliane, tak se zase hádaj. No tak se podívám, kde jsou všichni. Zatím vidím jenom pana Hencoma. Ale určitě jsou nahoře ve třídě a čekají na mě. Tak, budu muset dělat, že jsem překvapený. O, to je teda překvapení. Hej, tady nikdo není. Kde jsou všichni? No, tak možná jsem tady trošku brzo. Tak teda chvilku počkám, no. No, ale je to trošku divný. Kde jsou všichni? Budu se zeptat pana ředitele. Čuk, čuk, pane řediteli. No, počkej chvíli, Juliáne, já mám teď něco na práci. To jsem já, Julián Dvořák. A jo, Juliane, no, co potřebuješ? Kde jsou všichni? Moje celá třída tam není. Juliane, a v který třídě vůbec seš? Ty přece neočekáváš, že budu vědět, kde každý žák je, ne? No, já jsem ve druhý. A no, druhá... Ty začínáš dneska až od druhé hodiny. A, kdybych to tak věděl. No nic, tak tady teda počkám, no, a za chvilku by mě přijít. Dobrý ráno. Hi, Ines. To jsem já, Julian. Uh, no, ahoj, Juliane. <laughs> a ty sedíš na mém místě. Uh, tak to teda sedím teďka vedle Steva, když se to tady změnilo. Ahoj, to bylo skvělý včera na hřišti, Jo, já jsem se to taky užila. Ahoj, to jsem já, Julian. To jsem já, nejlepší kámoš váš. Uh, a, mohli bychom jít na hřiště zase příště. Možná jsme mohli jít zítra odpoledne, ne? Hej, vy jste mě neslyšeli? A na jaký hřiště můžu jít taky? E, Julian, to asi nebude pro tebe. A e, stojíš mi v cestě. E, co je? Oni vůbec nemají radost, že jsem tady. Ale až přijde Steve, ten bude mít určitě radost. Ale to bylo skvělé, že si mě ráno vyzvedl a mohli jsme na tom skateu společně. No jasně, kdykoliv, ty jsi můj nejlepší kamarád. Já. Yeah. Zenke a Steve. A s kým to je Steve? A proč se s ním takhle kamarádi? A tady jste, dobrý ráno. To bylo skvělý včera na hřiště, ne? To musíme udělat určitě znova. No jasně, a klidně můžete přijít i k nám domů na návštěvu. A kdo to je a proč ho mají všichni tak hrozně rádi? Tak děti, všichni se posaďte a začneme. Hej, Steve, to jsem já, tvůj lepší kamarád. A Juliane, ahoj. A tady nemůžeš sedět, tady sedí Zonky. My máme nový zasedací pořádek. Čau, já jsem Zonky. Hej, tvoje místo? Teď já tady sedím vedle Steve. A Juliane, prosím tě, nemusíš být tak zlej. A musíš se prostě sednout někam jinak, no? Podívej. Tady je ještě místo a nebo tady zádu můžeš sedět sám. A to snad není možné. Teď musím ještě odejít ze svého místa a může si klidně přijet se skateboardem do školy. Plně trapnej. O, Juliáne, přece nemusíš kopat tady do těch věcí. Zvláště ne do sankého skateboardu. A může se pošoubnout. Juliáne, vedle mě už je to zabraný. Tam sedí moje taška. A oh, co je to za první školní den? Že jsou na mě pěkně hnusný. A já myslím, že už začneme s vyučováním, ale nejdřív musíme zvolit předsedu třídy. Já napíšu na tabuli vaše návrhy a pak budeme volit. Co, teď? já jsem předseda třídy. Už jsem byl předsedou třídy minulý rok. Já jsem přece narozený vůdce. Um, možná Zonke, ten novej. No, proč ne? Už jsem napsala jeho jméno na tabuli. A co, Sára? A kde je moje jméno? Proč mě nikdo nenavrhuje? Já, yeah, Julian. Halo, já se chci navrhnout sám sebe. Tak, a máme dva kandidáty. Halo, tady. Vy mě nevidíte? Halo. No, tak teda, dobře, tak ty teda, taky. A teď už můžeme začít volit. A každý z vás napište jedno jméno na papírek. No, to je jasný, já napíšu Julian. A já to teď posbírám, tohle je poslední. Tak, Julian, jeden bod. Jeden hlas, no, to je jasný. A tady je Sára, takže je to jedna, jedna. Jeden hlas Julian, jeden Sára. A tady je Sára znova. No, tak hlavně ne ten Zenke. A tady je Zenke, Zenke. Takže má Zónka tři hlasy. Já myslím, že je tady docela jednoznačné. A já gratuluju. Ty jsi náš nový předseda třídy. A díky moc krát, děcka. Já jsem váš nový předseda. To snad není možný. To není možný. To není možný. To není možný. Dobré ráno, Juliáne. Dneska je první školní den. Cože? Já jsem ještě nebyl ve škole a nemáme novýho spolužáka? To už má za sebe nějaký vtip? Pospěš si, dole už čekají hosté. Uh, jaký hosti? Kdo tam čeká? Ahoj, Juliane, ty jsi zase tady, no to je skvělý. Ty jsi nám do škole pěkně chyběl. Byla to pěkná nuda bez tebe. Uh, díky, že jste přišli. No, my jsme hrozně rádi, že jsi zase zpátky. Uh, díky moc krát. A uh, máte nějakého nového spolužáka nebo tak? Ne, Juliane, Něco se nezměnilo, jenom jsme ve druhé třídě, to je jediná změna. No, moc změn teda opravdu není, ale my jsme na všechno zvyklí, i na tu novou třídu. A nová třída a moji kamarádi jsou tu furt.